žáci mají v každém úkolu prostor se alespoň částečně vyjádřit ze sebe, dát do toho nějakou svobodu, nějaký vlastní názor. Studium na naší škole není založené jenom na tom, že se sedí u stolu a kreslí. Je tady plno dalších aktivit a možností. Velkou část věnují ateliéru, to znamená nějaké odpolední tvorbě. Máme ještě praxe umělecké, kdy studenti ve třetím ročníku absolvují praxi. K takovým těm zábavnějším věcem nebo volnějšímu způsobu trávení času vedle zahradní slavnosti, která zrovna teď proběhla, tady bývají filmové pátky, bývá tady trávení týdne kreslení v přírodě, takzvaného plenéru, návštěva různých památek, muzeí. To nejenom u nás, ale i v zahraničí. Máme kontakt na absolventy, kteří s námi sdílí potom ten svůj další vývoj. Zmínila bych možná Petru Dočekalovou a její počin byl vidět při jmenování našeho prezidenta.